Začal nový školní rok a s ním je tady i nový Express, jako vždy nabitý novinkami. Vítejte! Organizátor dopravy IDSK začal ve Středočeském kraji instalovat první chytré zastávkové označníky od firem Papercast a Technocast. Nové sloupky kromě klasických papírových jízdních řádů obsahují i informační panel s technologií e-papíru, na kterém se zobrazují aktuální časy odjezdů nejbližších spojů, a to včetně zpoždění. Dále tablo mohou využívat i jednotlivé obce, například pro informování obyvatel o nadcházejících událostech. Označníky jsou napájeny z několika baterií, které mají výdrž minimálně 5 let. Společnost Technocast je ve vlastnictví pana Radka Novotného, shodou okolností majitele nepříliš spolehlivého autobusového dopravce About Me SRO. Doufejme, že nové označníky budou na vyšší úrovni. První zkušenosti z provozu bohužel ukazují, že dokonalostí systém neoplývá. Pražský dopravní podnik vypsal zakázku na zhotovitele tramvajové trati ze Strašnic do Malešic. Nově budovaný úsek začne na křižovatce Vinohradské a Počernické ulice, odkud povede až do dnešní zastávky sídliště Malešice, kde vznikne klasická smyčka. Na trati, která bude dlouhá 2,2 km, vyroste celkem 6 nových zastávek. Předpokládaná cena projektu je 1,3 miliardy korun bez DPH. Zájemci mají prostor na podání nabídek do konce září. Samotná realizace by pak měla trvat necelé 3 roky. Po dokončení stavby bude možné zrušit linku 199 a odklonit linku 188, které dnes po Černickou ulici obsluhují v souhrnném intervalu až pouhé 3 minuty. Nahradit by je měly tramvajové linky 15 a 21. Prodloužení tramvajové trati do Zdib získalo územní rozhodnutí. Kontroverzní projekt, který má vůbec poprvé vyvést tramvaje z hlavního města, se tak opět o něco přiblížil realizaci. Trať má být vedena od dnešní vozovny Kobylisy přes Dolní Chabry, dále pak Pražskou ulicí ve Zdibech, následně překoná dálnici D8, za kterou bude zakončena smyčkou přibližně 900 metrů před obcí Sedlec. Zde má vzniknout přestupní terminál na autobusy a záchytný parkovací dům P+R. Právě plány na ukončení příměstských autobusových linek na trase tramvaje a s tím související přestup navíc při cestě na metro jsou terčem velké kritiky laické i odborné veřejnosti. Téma celé novostavby rozebral podrobně v komentáři před 3/4 rokem Aslanex. Určitě doporučujeme zhlédnout. Po 10 letech od zastavení posledního osobního vlaku se veřejnosti otevřela nádražní budova dnes již bývalé stanice v Bubenči. Praha 6 za celkem 41 milionů během několika let celý areál důkladně zrekonstruovala a vybudovala z něj volnočasové centrum s názvem Stanice 6. V objektu se nově nachází či zanedlouho budou nacházet bistro, galerie, tělocvična či půjčovna kol a v budoucnu se v něm budou moci pořádat třeba i koncerty. Zástupci Středočeského kraje, hlavního města Prahy a Českých drah hodnotí opatření vedoucí k omezení činnosti sprayerů ve vlacích jako úspěšná. Kromě výrazného zvýšení ostrahy se národní dopravce zaměřuje také na efektivnější odstraňování grafity ze souprav. Speciální polepy a laky, díky kterým je potřeba na samotné čištění výrazně méně prostředků, budou nyní poprvé instalovány i do interiérů. Zatím do prvních 30 kusů jednotek 471 City Elephant. Sice je teprve září, ale už teď je dobré myslet na to, co bude v lednu. Ano, rok 2025. A i do něj jsme si pro vás ve spolupráci se Sdružením dopraváků připravili nový dopravní kalendář. Kromě spousty zajímavých fotek v něm najdete i edukativní popisky. Aktuálně probíhá předprodej, tak šup do popisku videa pro více informací. Dopravní podnik hlavního města Prahy v reakci na incidenty z minulých měsíců testuje ve stanici metra Můstek, jak zviditelnit tlačítka na nouzové zastavení vlaku. Na stole jsou nyní dvě varianty. V té první okolo dosavadní červené přibyl výrazný žlutý lev. Druhou alternativou je zcela nová podoba, která je v souladu s navigačním systémem čitelná Praha. Nad tlačítky jsou nově umístěny šipky, aby byla vidět i z dálky. Je možné, že dojde k doplnění podobných šipek s údajem o vzdálenosti tlačítek i na zem. Pátá nejstarší letecká společnost na světě, ČSA, končí. Československé aerolinie mění obchodní model a cestující tak nebudou od konce října dále přepravováni touto společností. Letový provoz bude zajišťovat sesterská společnost Smartwings ze stejného holdingu. Obchodní značka ČSA nadále zůstává.
Aerolinka končí i ve SkyTeamu, tedy sdružení 20 leteckých společností. V některých případech se po přechodu pod Smartwings zvýší i ceny letenek nebo omezí vybrané obchodní nabídky. Švýcarský Stadler Rail se pochlubil s prvním prototypem vozidla, které by mohlo spasit méně vytížené regionální železniční tratě. Model RS Zero je nástupcem úspěšného modelu RS1, též známého jako Regio Spider. Novinkou je, že vozidlo bude nabízeno pouze v bezemisní variantě, buď to na vodík nebo na baterii. Odběratelé budou mít na výběr z jednovozové či dvouvozové varianty pro 70 respektive 150 cestujících. Maximální rychlost vlaku má být 120 km za hodinu. Výrobce by jej rád schválil do roku 2026. Spolu se začátkem školního roku obvykle končí velká prázdninová omezení. Letos se však největší výluky přenesly až do září. Uzavírka Václavského náměstí potrvá až do konce měsíce, což kvůli nedostatku obousměrných tramvají, kterému jsme se také věnovali, způsobilo další změny linkového vedení. Výluka u výstaviště se rozšířila na celý úsek Štrosmajerova náměstí nádraží Holešovice. Vyjela pak náhradní linka X27. Kromě toho probíhají či zanedlouho budou probíhat výluky také na řadě lokálek, konkrétně na linkách S11, S40, S54, S65 či S80. Od září vstoupilo v platnost několik trvalých změn. Zmíníme novou expresní linku 319 ze Smíchovského nádraží do Mníšku pod Brdy, dále novou linku 429 z nádraží Veleslavín do Unhoště přes Tuchoměřice a Dobrovíz. Kromě těchto bylo zavedeno také několik školních linek a došlo ke zkrácení intervalu metra B během dopoledního sedla. Přehled všech změn najdete na webu pid.cz. A to už je z dnešního Expressu vše. My se s vámi z krásných prostor stanice 6 loučíme, další vydání tu bude zase za 14 dní.